Vašulín, historicky první střelec gólu v nové aréně. Dané, jak to zní? Tak samozřejmě, poslouchá se to dobře. Jsem rád, že po té penalti, co jsem minulý týden, tak jsem hnedka dal gól a teďka tady před domácími fanouškama, je to tady úžasný. A já věřím, že ty výkony, co tady budeme předvádět, takže budou takovýhle a my tady budeme si to užívat všichni. Byla to dnes taktika, byl to cíl hrát rychle dopředu po zisku míče do otevřené obrany soupeře? Tak věděli jsme, že Budějovice chtějí hrát kombinační fotbal, takže jsme na to čekali, že by nějaké chyby mohly přijít. A já si myslím, že skóre vlastně 5-1, tak to asi odpovídá, že jsme proměnili hodně šancí, ještě jsme nějaký góly mohli dát, ale za mě to vyšlo tak prostě skvěle ten první zápas, takže super. Byl to koncert, budete takhle hrát v novém domově pořád? Tak to by si přál každý, aby jsme tady každý zápas vítězili takhle 5-1, samozřejmě. Teďka máme už v hlavě další kola, že jo, ale musím tady poděkovat všem, co přišli, že bylo to úžasný, takže děkujem. Jak moc jste to vnímal, tu atmosféru, jak jste si to užil? Bylo to super, tak všichni kor hradešťáci už tady taky nějakou chvíli jsem, už mi to nějak tady přirostlo k srdci, takže když jsme nastupovali, tak to bylo skvělý, prostě vyprodáno, takže fantastický.